přátelé, takhle vošklivě to teď vypadá. Nad kulaťákem celá Letná je rozhrabaná, všude jsou tu betonáři, zábory, všechno je rozježděné, jezdí tu náklaďáky. A takhle to vypadá nad kulaťákem. Poněkud zasněžené, čtvrteční ráno. Tak, tady hlavní pošta Prahy 6, vpravo. Právě ji víme. O, to je blbec, proč mi sem leze, když ví, že mě to moc nebrzdí na sněhu tady, že? Tak, nyní se blížíme a vyjíždíme na kulaťák, srdce Prahy 6. Minuli jsme mléčný bar, kde jsou nejlepší chlebíčky obložené z celé Prahy 6. A už jsme tady. Spousta chodců míří na metro Davidská, budeme tam za chvilku. Tady dokonce vidím jeden sypač, neuvěřitelné. Sypač sype. Normálně někdo s technikou vyjel taky do ulic, tak to je teda pěkné. My se tady pokoušíme odbočit na jugoslávských partizánů. Tady nám dokonce odmetou přechod, výborně. Tak a zkusíme nepřed žádného chodce, který se nám bude vrhat vesele pod kola na téhle břečce, na které to vůbec nebrzdí, že? Tak to by asi stačilo jako report z dnešní hnusné, zasněžené. No, tam, kde je to bílé, tak je to pěkné, romantické, poetické, že? Kde je to takhle rozježděné a zasolené, je to hnusná břečka, neromantická. Tak, pěkný den na Mac.cz. Přeje pouštník. Ahoj.